vyššími daněmi. Jeden ten lockdown je také drahý, jenom poznámka, my tady máme drahý problém s covidem, ne s jinými nemocemi a no, kontakty příbuzní nebo kolegové dalších nemocných lidí nemusí ale do pak, karantény. Ale pak jakoby musíme, já si nemyslím, že úplně ideální situace, kdy tu budeme mít nemocné, dlouhodobě nemocné, možná s mnohem vážnějšími chorobami, kteří budou za 60% ležet z nemocí a pak tu budeme mít někoho, kdo bude mít covid a ten se od toho dlouhodobě nemocného možná i daleko horším průběhem té jeho vážné nemoci, tak se to bude lišit. To mě úplně fér nepřijde. Paní ministryně, potřeba. Jste neuvěřitelný. Já myslím, že každý, kdo umí číst a psát, tak chápe, že potřebujeme zvýšit nemocenskou. Číst a psát, paní ministryně. Prostě pokud máte 20 tisíc, vyděláváte, čistého dostanete 17 a kvůli nemocenské jdete na 14, tak logicky si to několikrát rozmyslíte. Pokud to máte bezpříznakové, to nakažení, tak prostě tu nemoc dále roznášíte. A samozřejmě, že ostatní nemoci jsou velmi závažné a je mi strašně líto všech těch nemocných, kteří mají obrovské problémy zdravotní. Ale COVID je ta nemoc, která zastavila rok a rok už kvůli ní prostě nefungujeme. Celá země stojí, celá ekonomika má problémy. Vlastně ani druhá světová válka nespůsobila takové potíže jako COVID. To znamená, paní, že argument tímto je naprosto scestné. Paní ministryně, to, co jste teď řekla, a tak to rovnou se za to omluvte, jestli druhá světová válka nespůsobila to, co COVID. Tak to, jako jestli tohle fakt jste schopná říct do kamer televize Prima. Děti chodili do školy. To nebylo dehonestační vůči obětem. Války srovnávat, bavíme se. Být s problémem covidu, to fakt nemyslíte vážně. Naučila jste se někdy něco o druhé světové válce? Pane poslanče. Kolik měla obětí, co to bylo za tragédie? My potřebujeme zvládnout tu pandemii. Teďko manipulujete, je to demagogické. Nebylo to myšleno dehonestačně vůči obětem, pro boha živého. Jenom se snažím ukázat, že se musíme dostat z těch plošných závěr a cesta, kterou naznačují všichni odborníci a je potřeba jim naslouchat, je právě to, abychom dostali lidi na vyšší nemocenskou, aby neměli existenční problémy. O to tady jde, prosím. A když tady mluvíte o tom, že chcete vyjednávat, tak prosím, naslouchejte těm hlasům odborníkům. Přemýšlejte to o tom. Když celá Evropa zvládá tu situaci lépe, například Rakousko, čím to asi je? Protože Rakousko má 100% nemocenskou. Jako vládní představitel, vy tím, pane poslanče, vy jste ve vládě, vy tu situaci nezvládáte. Prosím, vy tu situaci nezvládáte. Jednou přemýšlejte. Vládě. Dívejte se u vládních kolegů v jiných zemích, jak to zvládali lépe, než to zvládáte vy. Pojďme nesrovnávejte byť velmi složitý problém s druhou světovou válkou. To je opravdu tak mimo. Naslouchejte třeba i hospodářské komoře, která rovněž má připomínky k té nemocenské, když už tak plamenně hovoříte o tom, že je potřeba se všemi diskutovat, tak naslouchejte všem členům tripartity i hospodářské komoře. Promiňte, já se s váma tady nechci překřikovat, není to důstojné.